Takže čau, já jsem Dixi a vítám u dnešního videa, no a dneska jsem po dost dlouhé době zpátky tady v naší vesnici, takže se jdu rovnou podívat, co se tady dělo nového určitě, bude potřeba sklidit nějaké pole tady, protože jo, úroda je tady celkem, vypadá to, že vesničení se o to nějakým způsobem postarali, protože je to tady celkem sklizené některé věci, to jsem celkem rád, takže tady sklidíme tuhle tu pšenici, no a co to má znamenat, vypadá to, že tady přibyl nějaký nový dům, a Jo, že by se tady přistěhoval nějaký nový vesničan a rozšířila se nám vesnice? No, to je celkem zvláštní, na to se určitě půjdu podívat. Jenom tady posklízím tyhle z ty brambory, tak super. Tady to ještě takhle přidat. E, jo, tady ještě jsou nějaké další brambory, které je potřeba sklidit, takže takhle. No a vypadá to, že zbytek už ještě není dorostlý, tak jo. Hodím tady tuhle z tu zhnilou bramboru, tu rozhodně potřebovat nebudu. Tak mám tady tyhle, z ty mrkve, tak super. Vypadá to, že mám kompletně sklizené tady tohle, z to pole, takže. Já si rovnou tady přinesu tu svoji úrodu tady k sobě domů, takhle, dobrý. No a vypadá to, že už se rovnou můžu vrhnout tady se podívat na tenhle ten dům. A jak se tak na to podívám, tak to vypadá, že to je úplně normální prostě vesničanský dům a dokonce tam uvnitř nikdo není, což je docela zvláštní. No takže bych se šel podívat dovnitř, jo, doufám, že to nikomu vadit nebude, když tady takhle nakouknu. A jo, je to úplně obyčejný dům a máme tady nějakou truhlu, ve které co to sakra je, jsou tady nějaké žluté kabelstouny, jsou tady laky bloky, no a tohle vypadá teda docela dost zjímavě a vůbec netuším, jak se to tady vzalo, nebo co to má přesně být, jo? Ale Dixie, co ty tady děláš, ty jsi přišel na návštěvu? Co, cože? Um, ty jsi, ty jsi Lucky Block Vesničan? Vypadáš, že jsi Lucky Block Vesničan. A přesně tak, Dixty, já jsem Lucky Block Vesničan a přistěhoval jsem se nově tady do téhle vesnice, protože se mi celkem zalíbila. Na no všichni vesničani říkali, že se s tebou mám seznámit, no tak jsem čekal, než se konečně vrátíš, no a konečně jsem tě poznal, takže to jsem celkem rád. Jo, takže to by tady vesničani připravili takhle dům, abys tu mohl bydlet? Ano, připravili, ale bohužel nejsem úplně zvyklý na tady tohle stop bydlení a proto jsem tě chtěl požádat, jestli bys mi nahoru nemohl pomoct trošičku. Um, pomoc pomoct trošičku? Hele, mám teďka čas, takže klidně a jak potřebuješ pomoct? No, možná už si všimli, jestli se otevíral tu truhlu, že tam mám přichystané nějaké bloky. No a chtěl bych, aby se na dům přestavil celý do žluta, aby se to tak nějak hodilo ke mně, víš co, protože tady tenhle ten, ten dům, neříkám, že je nějaký špatný, no ale ke mně by se hodil spíš nějaký žlutý s laky blokama. Jo, tak to chápu, Hele, vestičané to by neměl být úplně problém, takže klidně se můžeš teďka projít někde po vesnici, e, zajít za vestičanama nebo tak. No a já mezi tím to tady postavím, respektive předělám. Tak to je vážně super. Hele, tak za odměnu si potom že si 10 laky bloků a otevřít si je. A jo, tak to jsem rád, jo. Laky bloky jsou super, takže rád si otevřu 10 laky bloků. Tak jo, vesničané, zatím se měj. Tak jo, vesničan už odešel a vypadá to, že jsem dostal za úkol tady tyhle z ty laky bloky a tady tyhle z ty žluté kablestony použít na to, abych přestavěl kompletně tady tenhle z ten dům. No, tak já jsem na to celkem zvědavý, jak to vyjde. Nicméně zajdu si tady pro nějaké svoje nástroje, které určitě budu potřebovat. No a vrátím se tady Zpátky. No, a jako první, tak bych si vzal tady tyhle žluté kabelstouny, protože ty budeme potřebovat na to, abychom to předělali uh, z tady těch normálních kabelstounů, že jo, protože tyhle jsou takové obyčejné, jak říkal sám ten veslíčan, a on není asi zvyklý úplně na tady tohle z to bydlení. Každopádně. Vypadá to, že vesničani se celkem postarali a tady ten ten dům postavili dost dobře, bych řekl, takže uh, to není úplně špatné, tak, takže takhle to předělat, no a teďka ještě samozřejmě tady takhle z tu vrstvu další, tak jo, tady nám trošičku překáží tady, tady ta tráva, takže to nám takhle pryč, tak dobrý, a vypadá to, že už se nám to nějakým způsobem takhle rýsuje a vypadá to už teďka o dost lépe, každopádně ještě tady spoustu práce, no a celkem se těším, až si otevřu těch 10 laky bloků, které mi ten ve Vesničan slíbil za to, že mu to tady předělám, takže na to jsem celkem zvědavý, co nám tam padne, jestli tam bude něco vážně skvělého, tak si určitě to nechám, že jo, hodil by se nějaké diamantové nástroje, nebo nějaké diamantové věci a tak, takže hele vesničané, zdravím tě. Jsem po docela dost dlouhé době tady, ale jsem konečně zpátky. Ano, bych rád, že se vidím tady zpátky ve vesnici. Doufám, že teďka už nikam nebudeš odcházet. Ne, neboj se, vesničané, teďka už budu tady v téhle vesnici a budu tady každý den. Jo, tak to jsem vážně rád, jo. Jak jsi mohl všimnout, tak jsme tady Lucky Block Vesičanovi postavili tenhle dům. Ano, to jsi si všiml. Teďka ho právě předělávám, protože Lucky Block Vesičan je zvyklý, že to bude mít celé žluté, takže mu trošičku pomáhám. Ale dobrá práce, Vesičani. Dobře jste mu postavili ten dům. Tak jo, Dexty, nebudu tě rušit. Hodně štěstí při stavbě. Tak jo, Vestičane, děkuju. Tak jo, teďka to musíme ještě tady takhle předělat. No a vypadá to, že to bude celkem práce, no ale řekl bych, že to není nic co bych nezvládl, takže takhle. No a přemýšlím, e, za co vyměním to dřevo, ale napadlo mě, že místo toho dřeva bych mohl dát ty laky bloky. To by nemusel být úplně špatný nápad. A mohlo by to vypadat docela dobře. Takže jsem celkem zvědavý, jak to vyjde. Takže já tady takhle odkopu tuhle stěnu. Teďka tady nasázím tyhle kabelstouny žluté. Takhle super. Tak, tak, tak. A vypadá to, že to už začíná vypadat trošičku lépe, takže tady ještě udělám tady tenhle ten roh, takhle. Tady taky samozřejmě. No a a potom ještě samozřejmě musíme předělat tady tuhle střechu nějakým způsobem, protože ta je pořád taková obyčejná. Tak jo, tady tuhle tu trávu musím se toho zbavit. Tak ať to tady má trošičku takové čistší, takže to tady takhle nějak pročistím. Jo, hnedka to je lepší. No a tady vevnitř samozřejmě tuhle tu podlahu, to je taky docela důležitá součást. No a ještě nevím, jak udělám úplně tady tenhle ten interiér tohohle domu. Každopádně mohl bych mu to dát nějaké laky bloky, to určitě není na škodu, protože samozřejmě tady tenhle ten laky blok vestičan má rád laky bloky. No a jsem celkem překvapený, že tenhle ten laky blok vestičan se vydal zru do naší vesnice a dokonce tady chce i bydlet, protože tyhle z blok vesničení jsou celkem vzácní, takže uh, to je celkem zajímavé. Tak, a já tady takhle nasázím tyhle z ty tak rovnou tady další stack mám. No a Vypadá to, že tady tenhle ten vnitřek už je tak nějak v lepším stavu. Samozřejmě budu muset asi tohle celé sundat, protože to se tady nehodí, tyhle ty židle a stolečky, takže to dám všechno takhle pryč. Tak dobrý, no a nasázím tady uh, tyhle ty speciální asi, jo, mohl bych tady dát nějakou takhle sedačku, to by nemuselo být úplně špatné, no takhle za velkou možná ne, no a tady do rohu dám takhle jeden blok, no a Uh, teďka, ještě, ježiš, to jsem to sakra udělal, to jsem nechtěl úplně udělat. No a teďka zkusím tady dát, cože, já, já čekal, že budu moct udělat tady tyhle z ty žluté, žluté schody, když to dám takhle dovnitř, bohužel to nějak nefunguje, tohle jsou nějaké speciální kablestouhové bloky, takže to budu muset vymyslet nějak jinak a budu to muset potom sdílit tomu Lucky Block Vestičanovi, uh, že jsem to nějak prohodil, takže budu muset najít nějaké ideální žluté tady tyhle z ty schody. OK, tak nakonec jsem si obstaral tady tenhle ten žlutý beton, který by nemusel vypadat úplně špatně. I jo, celkem to tady sedí bych řekl, takže tím pádem tady do rohu dám taky tenhle ten žlutý beton. No a hnedka to vypadá o něco lépe. No každopádně, tady tam ten crafting table tomu to můžu nechat, to se mu to hodí, no a knížky, to dám asi pryč, asi to ani nevyužije, bych tak řekl. Tak dobrý, no a místo toho bych mu tady dal rovnou tady tyhle ty lucky bloky, to by nemusel být úplně špatný nápad. No a teďka mám ještě takový jeden nápad, co kdybych mu tady místo toho dal ty lucky bloky, jo, možná, že to bude vypadat o něco lépe, jo, zkusím, zkusím mu teda takhle, to bude možná ještě lepší než tady tyhle ty žluté, takže takhle tady to takhle dodělám, no a dám tady všude tyhle ty lucky bloky a tady samozřejmě taky, jo tohle vypadá docela zajímavě bych řekl, no každopádně já si vezmu rovnou tady tohle, jo a ještě jsem mu málem zapomněl tady vyměnit skla, takže skla můžu vyměnit rovnou teďka, takže takhle, No a dám tady tyhle žluté skla takhle krásně. Tady to musím taky prohodit. Takhle dobrý. Ještě tady. No a potom nám zbývají ještě tady tyhle ty další dvě okna. A tady tenhle ten vesničan samozřejmě má nejradši, když je úplně všechno žluté. Takže takhle. No a jsem zvědavý, kam odešel docela. Vypadá to, že se šel asi projít. Tady ho nikde nevidím úplně v okolí vesnice, takže nevím ty, kam se poděl. Každopádně pak se asi vrátí podívat na svůj dům. Tak jo. No, Uh, teďka ještě budu muset tady to vyměnit a tady místo toho dřeva, teda jsem říkal, že bych mohl dát uh, ty laky bloky, což by nemuselo vypadat úplně špatně. Takže takhle dobrý. No a teďka samozřejmě ještě musím tady vyměnit tenhle ten schod, to jsem málem zapomněl. Takže um, jo, mám plný inventář, takže já tady vrátím. Ne, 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 to jsem úplně nechtěl. Já tady vrátím. Um, tady tenhle kabelstouny takhle zpátky. To si když tak potom vesničení odnesou. No a místo toho si vezmu tady tyhle ty schody. A dám tady takhle schod, tady ne. Tak a vypadá to, že to bude takový Lucky Block schod. Tak teďka si ještě vezmu tady tenhle dřeva, tak a tady samozřejmě dám všude lucky bloky, no a takhle zvenku už to začíná vypadat hodně jako nějaký lucky block dům, bude to vypadat dost zajímavě, jestli to tady úplně nesedí do té vestice, protože všechny ty domy jsou takhle ve stejném stylu a jenom tady tohle je takhle z lucky bloků, jo. No nicméně vypadá to fakt dobře, schválně můžete napsat do komentářů, jak se vám tady tenhle ten dům líbí, můžete ho ohodnotit od jedničky do desítky samozřejmě, se nezapomeňte podívat, jak potom vypadá úplně na konci. Ať samozřejmě to můžete posoudit. Ne, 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 já jsem tady omylem rozbil tenhle ten lucky block, tak to je vážně fail. Teď tady budu muset zbavit tady těchhle prasátek, tak jo, pozor. Tak dobrý, vypadá to, že to je v pohodě. A co to sakra má znamenat? Vypadá to, že nějaký vestičen na praseti je dokonce takhle na střeše. No, nevadí. Tak jo, každopádně musím si dávat pozor, abych tady tenhle lucky boky omylem nezničil, protože jo, to se mi stalo teďka, není to úplně nejlepší, takže tak, hlavně nechci, aby tenhle ten dům vybouchl nebo něco takového, to by bylo vážně hodně hodně špatné, tak jo. Takže ještě tady vyměňte tyhle dřeva. Tak jo, teďka se tady takhle vystavím na tuhle střechu. No a teďka bude stačit ještě předělat tuhle střechu. No a potom tady tenhle ty cobblestone. No a už to bude víceméně tak nějak hotové, bych řekl. Takže já tady takhle vyměním tyhle ty Jo, zase si musím dát pozor, abych tady nerozbil nahoru tyhle laky bloky. To by bylo vážně neštěstí, kdyby tady tenhle ten celý dům nějakým způsobem vybouchl, nebo by tady byla láva nebo něco takového. A vypadá to, že tady máme tohle nového vestičana, který je trošičku zmatený, a já mu trošku pomůžu dolů takhle. Dobrý, jo. Vypadá to, že už je teďka v pohodě, aby náhodou tady nezůstal uvězněný na střeše chudák. Tak jo, nějakou dobu to trvalo, ale konečně jsem kompletně dokončil tady tenhle ten Lucky Block Doom a řekl bych, že vypadá vážně skvěle, takže jo, jsem zvědavý na reakci toho vesničana, až se vrátí. Tak jo, Vestičane, co říkáš na tady tenhle ten dům, jak se ti líbí? Jak to je úplně perfektní, přesně takhle nějak jsem si to představoval. Moc ti děkuju a můžeš si vzít těch 10 lucky bloků. Jo, tak já ti taky moc děkuju, vestičané. Takže vrátím mu to tady všechno, to když tak si může ještě potom vzít. Tak tady všechno mu vrátím úplně a nechám si u sebe uh, jenom těch 10 laky bloků, takže takhle 10 laky bloků mám. Tak jo vesničané, tak užívej tady bydlení a snad se ještě potkáme, vlastně jsme sousedi, takže se budeme asi potkávat celkem často. A, tak jo, a kde já si to půjdu otevřít? Asi tady někde, tak jo, budu od toho trošičku dál, protože e, nechci zničit vesnici za prvé a za druhé nechci, aby mě si něco stalo, takže to takhle rozbiju a půjdu trošičku dál. No a co dělá tady tenhle ten vesničan? Jo, on prodává tady tyhle zajímavé ty enchantované věci, no tak to se mi možná někdy bude hodit, tak Jo, tady máme nějakého guardiana, takže to zatím nic moc. Co máme tady? ou oh, Nether tak to je hodně vzácná. Na tohle musíte porazit vitr, takže to je docela dobré. Tak jo, co ještě potřebuju. Uh, jo, tady tohle se možná bude hodit, to je prostě obilíž, jo. Z toho můžeme dělat chleba. Tak tady máme nějaké vojíčka, které můžeme takhle spawnout, no tak to se bude samozřejmě hodit, protože tohle jsou vojíčka, které se dají získat v kreativu, no a teďka já si tady takhle naskládám, ne, já jsem zemřel na slima. Tak zatím to nejsou úplně lucky bloky, ale spíš takové unlucky bloky bych tak řekl. No každopádně snad se mi ještě poštěstí, no a je tady ještě ten slime, vypadá to, že už tady možná ani není ale jo, je tady tenhle ten hrobeček. No tak, já potřebuji získat svoje věci zpátky, dobrý, vypadá to, že jsem to získal. No a jdu otevřít rovno tady tenhle ten další lucky blok a jo, tak tohle je docela dost dobré, jo. Konečně se na mě usmálo štěstí, protože já samozřejmě díky tady tomuhle můžu získat tady tenhle ten diamantový blok, který je úplně někde na vrchu, takže takhle. Tak, musím si tady vystavět takhle. A teďka ještě vytěžit tady ten diamond blok. A mám ho super, takže 9 diamantů jen tak. No a co teďka tady mám? Jo, tohle je takové celkem neškodné. No a poslední věc. Oh, Enchantované zlaté jablko. A dokonce tady tenhle ještě normální zlaté jablka. No tak řekl bych, že to dopadlo celkem v pohodě nakonec. Dobrý vesnice zničená není, takže to jsem rád. No, každopádně tohle už by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte se nechat odběr, like a zvoneček, pokud ještě nemáte. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím, čau!